Anime Umamusume nemělo žádné právo být tak dobré, jak bylo, zvlášť když si zcela uvědomuju, že je to akorát neskutečně promyšlený marketingový tah. Japonci milují dostihy natolik, že v mnohých herních centrech po celém Tokiu najdete obrovské automaty na sázení na elektronické dostihy. O popularitě idolů zpěvaček se snad ani nemá smysl zmiňovat, když ob sezónu najdete 3 až 4 nové série, které se snaží na tomhletom trendu přiživit. A už mě ani nepřekvapuje, že někoho napadlo udělat ze známých koňů roztomilé anime holčiny, když v Japonsku udělali roztomilé anime holčiny z válečných lodí, střelných zbraní nebo třeba krále Artuše. Jako kdo přesně se podíval na jednu z těchto tří věcí a řekl si, jo, do toho chci strčit penis. Ale jak to jen udělat, aby to nebylo divný? Japonci. O to překvapivější bylo, že v Umamusume úplně chybí jakékoliv pokusy využívat těl holčin k úchylárnám. Dokonce i scén z koncerty je prakticky minimum a jsou považovány za druhotné oproti dostihům. Jednotlivé návrhy postav jsou inspirovány skutečnými závodními kojmy a každé je dáno dost detailů na to, aby vynikly v zdavu normálních anime holčin. Takže i koukat na jejich designy není vyloženě nudný. Přesto jsem si každý díl říkal, že tenhle je nejspíš poslední, který si pustím, protože většina každého dílu nebyla zas tak moc zábavná. Dokud nezačaly dostihy a nevyhypovali mě tolik, že jsem si hnedka pustil pokračování. Protože už od prvních dílů je jasné, že hrdinky nevyhrají cokoliv jenom proto, že to jsou hlavní hrdinky, nebo že by se to hodilo příběhu. A při každé prohře hrála ta samá vítězná hudba jako při výhrách, takže do poslední chvíle nevíte, kdo skutečně vyhraje. Každý závod mě dokázal neskutečně nadchnout prostě jenom zvuky běžících nohou a jakmile začala hudba mířit k vyvrcholení, nemohl jsem si pomoct a fandil jsem hrdinkám v jejich boji o první místo. Rozhodně mezi sportovkami najdete lepší kousky než Umamusume, ale u žádné jiné z tohle roku jsem necítil prostou chuť fandit hrdinkám uspět v tom, co je zjevně baví a snaží se v tom být nejlepší. Což je podle mě podstata úspěchu každé sportovky. Kdyby to autoři nezvládali tak dobře, tak bych si mezi díly negooglil skutečné dostihy zachycené v seriálu a nezažíval u nich stejné nadšení. Umamusume je podle mě jenom dalším úkazem toho, že správně předané zapálení pro cokoliv umí být neskutečně nakažlivé.